No, když to vemete, tady ten pivovar nepatřil v minulosti mezi ty, kteří byli schopni vyrábět pivo tak, aby obstálo i v zahraničí. Prostě byl to pivovar určený prodeji piva v regionu, prostě když dobrého zvuku všechno, a myslím, že za poslední to období po privatizaci se nám podařilo vyrábět pivo na úrovni dneska srovnatelné, takže se může vyvážet ven, může se vyvážet i do takové země, co jako je Španělsko, že tam to pivo obstojí v konkurenci, a myslím si, že to je takovej určitý završení té první etapy toho vývoje, který tady nastal. Teď jde o to, tady ten trend udržet, aby se nám dařilo, aby jsme ten pivovar mohli dále investovat, rozvíjet a zavádět tady prostě všechno to, co dnešní věda přináší. Prostě neznám lepší pivo. Neznám lepší pivo než lounský. Opravdu. Po mamince, když se kojila asi, nebo mě kojila, tak to pivo prostě asi je nejlepší nápoj, který je po kojenským jako mléku. Pivo pije, tam se dobře žije, pojďme tam a pijme ho. Lounské pivo je slabě alkoholický osvěžující nápoj, bohaté pěny, dostatečného řízu, s jemným chmelovým aroma a hořkostí, která ponouká k dalšímu napití. To nemůže si nikdo pamatovat. To není na piva, to je na hektolitry, ježišmarja. Nějaký rybníček už je vypité. No to je. Se nedá počítat na půl litry přece. To je blbost. Protože tady dneska natáčíte, tak jsem se na vás takhle připravil a půjdeme na sladovnu. Výroba piva je velice složitý proces. Hlavní surovinou pro výrobu piva je slad, voda, chmel a pivarské kvasnice. My máme svoji sladovnu, která je specifická tím, že je jediná v republice. Je to bubnová sladovna, bubny typu Grubertop. Klky jsou jemnější, jiskra je skvělá. Můžeme čerpat, paní vařičko. S pánem Bohem. Rozšrotovaný slad na varně smícháme s vodou, uděláme z něho výluch extraktový, který pak povaříme s chmelem a výsledný produkt je mladina. Dej Bůh štěstí Tomáši, kolik to dneska se sudujeme? 1210 a 812. Mladinu schladíme, přečerpáme do kvasných kádí, kde nám probíhá hlavní kvašení. Skvašené pivo, kterému říkáme mladé nebo zelené, sudujeme do ležáckých tanků, kde probíhá dokvašování. Ležácké tanky jsou uzavřené nádoby, kde se nám pivo sytí kysličníkem uhličitým, zároveň se nám čeří, lahodní nám na chuti a zakulacuje se nám. Dej Bůh štěstí, Františku, co dneska narážíš? Ochutnej. Dokvašené, vyčeřené pivo sfiltrujeme přes filtrační stanici a plníme do přepravních nádob a lahví, které expedujeme k zákazníkům. Pivo je učiněný paradox. Je to tekutina a je to chléb.
Je hořké a na jazyku slávne. Má čepici, i když nemá hlavu. Byť je studené a přece hřeje. 10, 20, ještě jeden. Ne, 25. Není to mazadlo, přece se můžeš namazat. Máme tady vzorky piva za ty poslední 3 měsíce a každý zákazník, který konzumuje naše pivo, se tady může přesvědčit, že po celou dobu své trvanlivosti je pivo kvalitní a každý doušek pobízí pivaře k dalšímu napití. Jednou týdně pořádáme velké degustace provedení vedle v místnosti. Vyjádřil bych se o těch pivech asi tak, že mně to připadá, jak kdybyste je sem nadstrčili. Tím chci říct, že veškerý 3 druhy piva jsou vyrovnaný a já si myslím, že co se týče chutě i ostatních charakteristik bych jako spotřebitel neměl mít žádný připomínky. Děkuju, pánové, děkuju. Já bych řekl, že přestože ty piva jsou vynikající, tak jsem je hodnotil známkou 3, protože si myslím, že pořád musíme mít tu laťku někde níž, aby jsme se měli kam šplhat. Každý odborník, který pozná lounský pivo, tak myslí, že už nepije než louny. No to pijeme pro potištění, teď jsme za to i placený. To je povinný a tam je to pro potěšení. Když opravdu od té doby, co louny jako se o to starají, po páru komunismu, tak opravdu je rozhodně po celé naší republice nejuznávanější od odborníků. Moje největší přání z hlediska profesionality v pivovaři je, abych jednou zase zažil dobu, kdy nestačím vyrábět. Tak pánové, tak na lounský. Dají si louny, zůstanou u loun. Sem chodí plzeňáci, gabrináci, chtějí ode mě, abych točil jejich pivo. Já jsem řekl, to lounský pivo, když udělají nejhůř, tak je podle mě nejlepší.